Uplynou léta a děti se budou učit, že jsme byli první, kteří se vydali do vesmíru hledat život na planetách Alfa Centauri. Že se ve vesmíru už nemůže nic nového objevit. Může. Může. Pozor, třetí paluba. Pozor, ležící člověk. Pozor, neodpovídající člověk. Mrtvý člověk. Mrtvý člověk. Mrtvý člověk. Pozor, druhá paluba. Neodpovídající člověk. Pozor, třetí paluba. Mrtvý neodpovídající člověk. Neodpovídající člověk.